Dobrý den, přátelé, vítám vás u streamu. Ani nevíte, jak horký chvilky jsem tady před chviličkou zažíval, protože mi nefungoval restream, přes který vysílám, tyjo. Slyšíte mě? Jsem slyšet? Ahoj. Zvuk jede, paráda, skvělý. Prosím vás, omlouvám se, ještě potřebuji minutku, protože ještě si musím stáhnout test, který potřebuji do tabletu. Tak, omlouvám se. Ale už to bude a pustíme se do toho. Tak. A takže co to chci? Cermat, že jo? Naštěstí už to tam je. Takže Cermat CZ. Tak, doufám, že dneska mi to půjde líp než včera. Tak. Takže testová zadání, čtyřleté obory matika, druhý termín, tak jo, tak jdem na to. Začíná to nějakou odmocninou z minus pěti na druhou, jo, je to správný test, neklikl jsem v panice na něco jiného. Co se dělo včera? Hele, včera jsem byl úplně marnej a dělal jsem tam strašný chyb, jo. Tak prosím vás, to se samozřejmě může stát, jo. Teď jsem si odevřel zadání a nejsem neomylný. Takže občas by něco blbě opíšu, nějaký zadání, občas jsem zbrklej, jo, stejně jako někteří z vás, tak mi to když tak odpusťte a budeme si čekovat spolu, bude taková spolupráce, jo, já si tady takhle odevřu chat a budu se na něj častěji dívat. Tak jo, a jdeme na to, jdeme na úlohu číslo jedna. Takže, úloha číslo jedna, vypočtěte odmocnina ze závorka minus pět na druhou, minus tři na druhou, rovná se, jo. Je to správný příklad, prosím vás, mám otevřený dobrý test. 23.02 snad, jo, že jo? Jo. Dobře. Tak. Dobře, tak jdeme na to, tak první příkladek. Takže, můžeme se na to podívat tak, že, no co, tak, minus 5 na druhou je 25, ne? Takže je to odmocnina ze 25. Minus a 3 na druhou je 9. Takže odmocnina ze 25 je 5. Minus 9 je minus 4. Jo. Tak, jsem tam. Zálídl, super. Nepředpokládám, že někoho tohle to zmáslo. Dokážu si představit, že třeba někdo mohl říct, hele, tak tadyhle, ta druhá mocnina a odmocnina se navzájem zrušej, že jo, vyrušej, jakože jsou to inverzní funkce, jo. Ale oni jsou, no, že jsou to, že to je opak, a on to platí, on je to pravda, ale jenom pro kladný čísla. My tady máme záporný číslo. Takže to by byla chybka. Dobrý, tak jdeme na úlohu číslo 2. Třídenní lyžařská permanentka. Třídenní lyžařská permanentka je o 150% dražší než jednodenní permanentka. Jednodenní permanentka stojí 600 korun. Kolikrát více se zaplatí za třídenní permanentku, než za jednodenní permanentku? Aha, zdálo by se říct, že 1,5x, že jo? Ale ono to bude 2,5x asi. Takže, když jednodenní stojí 600 a třídenní je o 150% dražší, tak já si musím vzít 150% z tohohle, že jo? A přičíst to k tomu, že tak kolik je 150%, tak 100% je 600, 50% je 300, takže 150% je 900, že jo. Takže by to mělo stát 600 plus těch 150% navíc, čili 900, jo. Což je 1500, jestli se nepletu, jo. A teďko kolikrát je to víc, že jo, 600 je kolikrát víc než 1500, no, buď to si to prostě můžu vydělit, teda 600, sorry, 1500 je kolikrát víc než 600, že jo. Tak buď to vydělím 1500 lomeno 600, že jo,
pokrátíme nějaký nuly a 15 děleno 6 zkrátíme 3, to je 5 polovin neboli 2,5. Jo, takže 2,5krát dražší to bude. Druhá možnost, jak bychom se na to mohli podívat, jo, která by byla jako výrazně jednodušší, je, že si řeknu, hele, když chci něco zvětšit o 20%, tak to vynásobím 1,2. Když chci něco zvětšit o 90%, tak to vynásobím 1,9. Jo? Že jo, takový to, co vždycky jako do vás tloukám. Přidat k něčemu 90% jako znamená vynásobit 1,9. A když chci přidat 150%, že jo, tak to vynásobím 2,5. Jo, kdybych chtěl přijat 100%, tak to vynásobím dvěma. Že? Takže vidím, že to je 2,5krát větší. Násobit, jo, násobit 2,5. Tak, čili odpověď na 2,1 by bylo, že za třídenní permanentku se zaplatí víc, 2,5krát víc, než za jednodenní permanentku. Jo? Tak, a o kolik korun jsou 3 jednodenní permanentky dražší než 1 třídenní? No tak to už víme, ne? Tak třídenní stojí 1500 a tři jednodenní by stály 1800, že jo? Takže versus 1800, no tak to je o 300, že jo? Takže 2,1 je 2,5krát, bych tam napsal, a 2,2 o 300 kč, jo? Tak. Výborně. Koukám, že se mnou souhlasíte. Prosím vás, kdybyste se divili, proč jsem tak spocený, tak je to jednak, protože mám horečku, a druhá, protože mi tady ten restream totálně vyšplouchl. A já ještě v 59 jsem nebyl schopný se připojit ke streamu, jo. A jakmile se jednou nepřipojíte, tak ten link prostě ten je platný do 15.00. Tyjo, takže jsme to stihli úplně na poslední chvílečku. Tak. Dobře, tak jo, tak jdeme dál. Trojka, výborně. Tak, takže jdeme na trojku. Příklad číslo 3. 1/3, tak za prvý, jo, takže 3,1. 1/3 krát 1/2 minus 8/9, jo. Tak kolik pak to je? Tak 1/3... Krát jedna polovina, je tam krát jedna polovina, minus 8/9. Tak 1/3 krát 1/2, no tak násobím čitatele s čitatelem, jmenovatele s jmenovatelem, ne? Takže to bude 1/6 minus 8/9. A asi bych to chtěl dát na společného jmenovatele, krátit se tady nic nedá. Takže co bude společný jmenovatel 6 a 9? Něco jako 18, asi 18, že jo? Tak. Takže 1/6 jsou 3/18 a já dneska budu radši po včerejších zkušenostech jako pomalejší a opatrnější. Tak, minus 16/18, jo, dal jsem to na společného jmenovatele, akorát držím jako v těch dvou zlomcích, že jo. Tohle skutečně je 1/6, tohle skutečně je 8/9, když bych to zkrátil. A tudíž výsledek bude 3 minus 16 je minus 13/18, jestli se mnou souhlasíte. Jo? Tak. Výborně, výborně. Tak, 3 dvojka. 2 minus 5/6 děleno 5/3. Jo, dobře, opisu 2 minus 5/6 děleno 5/3. Dobře, tak tady to asi bych odečetl nejdřív, ne? Co to je 2 minus 5/6? Dvojka je kolik šestin? No, 12, ne? 12/6 to je dvojka, jo? Takže bych to mohl napsat jako 12/6 minus 5/6, jo? A už nebudu psát děleno, už napíšu krát, že jo? Prostě a otočím tu těch 5/3, jo? Takže krát 3/5. A co tady mám? 2 minus 5 je 7. 7. 6 krát 3/5. Nádhera. Krátím. Tady mi zbyde jednička, tady dvojka. 7/2 krát 1/5. A to už vynásobím. 7 krát 1 je 7. Lomeno 2 krát 5 je 10. Tak. Dobře. 7/10. Souhlasíte?
Výborně, super. Musím říct, že mi to vlastně jako hrozně pomáhá, když takhle někdo tam těsně před tím, než jako to dopočítám, tak někdo napíše ten správný výsledek nebo to, co vyšlo vám, tak vlastně já si tak ujistím, že můžu být v klidu, že jsem neudělal žádnou kravinu a mám z toho hnedka mnohem příjemnější pocit. Tak jo. Tak jdeme na ten poslední, já si to ale smáznu. 3, 3. Tak, 3, 3. 2/3 plus 2/7 lomeno 9/14 plus 3/3 a ještě krát 2 tady dole, jo? To tak. 2/3 plus 3/7, teda ne, 2/3 plus, ano, 2/7 lomeno 9/14 plus 3/3 krát 2. Výborně. Tak. Tak jo. Tak, hele, co bychom tady mohli jako udělat? No, nahoře... Jo, řeknu vám, o čem přemýšlím teďko. Přemýšlím o tom, že bych tadyhle nejdřív vynásobil dole tu dvojkou, jo. Mohl bych tady přijít, jako to udělat dvěma způsoby. Můžu to tady dát na společního jmenovatele a pak to vynásobit dvěma. A nebo to rovnou můžu těma dvěma vynásobit, jo. A když něco vynásobím dvěma, jo, tak se mi... jako vynásobí jenom nahoře a hned se mi to zkrátí s tím spodkem. Čili to je jako kdybych toho jmenovatele viděl dvěma, jo. Nevím, jestli jste zvyklí to takhle občas dělat, ale když bych měl třeba 2 nebo 3/4, jo, plus, já nevím, 1/2 a teď bych to vynásobil dvěma, tak když tohle vynásobím dvěma, tak to budou jako, tak to bude jako 6/4, čili 3/2, jo. Rovnou vydělím tu 4 dvěma. Takže to by byly 3/2, plus a 1/2 × 2, ty dvojky se zkrátí, že jo, tak to bude 1, jo, takhle, že bych to jako udělal. A nebo samozřejmě druhá možnost je, že to jsem jako klidně prostě dám na společního jmenovatele a vynásobím to až potom, jo. Tak já použiju tenhle ten postup. Tak a nejdřív ale teda nahoře asi dáme na společního jmenovatele, jo. Tak, jaký bude společný jmenovatel nahoře? 21, že jo, 21 děleno 3 je 7 krát 2 je 14, takže to je 14 21 a tohle budu násobit 3, že jo, protože tady mám společný jmenovatel součin, takže plus 6, jo, lomeno a dole, teda udělám to, co jsem říkal, jo, takže to by bylo 9/7, jo, 9 14 krát 2 plus 3 a ta trojka, já ji rovnou napíšu, já tu trojku rovnou napíšu na sedminy, ne, a nebo to uděláme na dva kroky. Tak. Včera mi někdo do komentářů napsal, jo jo, když někdo počítá jako prase, tak ať se nedíví, že dělá chyby. Tak já to radši udělám postupně. Tak. Takže 20/21 a dole budeme mít 9/7 plus a trojka je kolik? 21/7, že jo? 21/7, tak a to se rovná 20/21, a co máme nahoře? 30/7, je to tak, 30/7, což bude 20/21 × 7/30 a to je ale krásný, to se nám nádherně pokrátí, 21 se sedmičkou, 20 a 30, a co máme? 2 × 1 = 2/3 × 3 = 9. Jo? Tak. Jste pro? Výborně. Tak jo. No tak jo, tak to máme za sebou první 3. Napište mi teď konc, to mě zajímá. Jo? Já jsem přiběhl těsně před tím streamem. Ani nevím, jaký to bylo letos. Jaký to bylo? Bylo to těžší? Teda letos. Tenhle termín. Bylo lepší než včera nebo horší? Jaký to z toho máte pocity? Těžký, jo, dneska. Dnes lehčí? Dneska lehčí, jo? Dobře. No tak jo. Lehčí.
OK, dobře, tak to mám radost, že aspoň vám tam dali ten druhý termín trošku lehčí, jo. Tak to je super. Tak, jdeme na čtyřku. Upravte a rozložte na součin vytknutím. Tak. Takže x krát závorka y minus 3 plus 3 krát závorka x minus 2y. Jo? Tak, máme vytýkat. Co budeme vytýkat tady? Tak. What? Tadyhle jsou minus 3x a tady budou 3x, ty se odečtou. Pak je tady xy a tady jsou, tady bude minus 6y, jasně, takže budeme vytýkat y-ko. Dobře, tak jo. Tady já bych asi to normálně nejdřív roznásobil, nechal požrat mezi sebou to minus 3x a plus 3x, který tady vznikne, a pak se podíval, co tam zbyde, jo? Takže, co tady máme? Takže prostě to bude xy minus 3x plus 3x minus 6y, že jo? 3 krát minus 2y, jo? Tak, vynásobil jsem všechno správně. Zdá se, že jo. Tyhle dva se požerou a teďko tyhle dva členy v obsahu oba dva y, tak ho vytknu. A co mi tady zbyde? Z tohohle členu mi zbyde x a z tohohle členu mi zbyde minus 6. No, takže takhle bych to udělal. Tak. Y krát x minus 6. Výborně. Prosím vás, pokud někdo napsal x minus 6 krát y, tak je to taky naprosto v pořádku. Jo? Nebo pokud jste napsali y krát minus 6 plus x, taky v pořádku. Jo? To je všechno furt to samé. Tak. Určete pomocí vzorce nejjednodušší výraz, kterým je třeba vynásobit 3a minus 2 na druhou, abychom získali výraz 9a na druhou minus 16. A hele, tohle je hrozně zajímavý, to je jak, tohle úloha mi přijde, jak kdyby oni slyšeli nebo viděli včerejší dotazy, které jste mi pokládali. Jestli vadí, že jste nenapsali u, jak tam byly ty, pamatujete na ty čtverce včera, jak tam bylo ta strana A, a ta druhá měla nějak 3/4 A. A že jste napsali, někdo napsal A minus čtvrtina A, jestli to nevadí, že to napsal takhle. Technicky podle mě nevadí, protože to je výraz, který obsahuje Ačko a říká, jak velká je strana toho obdélníku. Ale není to upravený. Je to jako kdybych řekl, hele, dneska si dám 2 plus 3 rohlíky k obědu, jo, nebo ke svačině. Jo. Ne 5 rohlíků, ale řekl, dneska mám budu mít 2 plus 3 rohlíky. Tak jako je zvykem to dopočítávat. A tady nám říkají, že to musíme, že máme říct nejjednodušší výraz. Jako tím říkají, hele, doupravte to. Tak, 4 dvojka, takže tohle je 4 jednička. Takže 4 dvojka. Takže máme vynásobit 3a minus 2 na druhou. Máme vynásobit něčím, abychom dostali 9a na druhou minus 16, jo? Jo, dobře. No, tak tohle je co? No, to je 3a minus 4, že jo? 3a minus 4. A já bych si asi měl všimnout, že 3a minus 4 krát 3a plus 4 je... Pardon. 9a na druhou minus 16, že jo? Jo? No, takže podle mě teda by to mělo být 3a... plus 4, že jo? Je to vzoreček a minus b krát a plus b, že jo? 3a krát 3a si je 9a na druhou a potom minus b na druhou minus 16, jo? Takže máme to vynásobit tímhle s tím výrazem 3a plus 4. Tenhle výraz už nejde nijak jako zjednodušit. Podle mě takhle je to úplně v pohodě, jo? No. Tak a zjednodušte. Výsledný výraz nesmí obsahovat závorky. To by mě zajímalo, jo? Máte, tohle je poprvé, kdy tam byl na ty vzorečky jakoby takovýhle dotaz. Čím je to potřeba vynásobit, abychom dostali, aby to fungovalo jako vzoreček, že jo? Vždycky tam bylo třeba umocněte podle vzorce, nebo umocněte prostě, jo? Zaskočilo vás tohleto, nebo ne? Jo, protože já si jako dokážu, jo, tady se ptají na něco jiného, než se ptají jako normálně. Nezaskočilo. Dobře, super, tak to je dobře, to je skvělý. Tak jo. Tak, ještě se podíváme na 4 trojku. Tak, jdeme na 4 trojku. 3n
plus 2 po celé na druhou minus n krát 3n plus 4 plus, hele, a je to tu zase 2n minus n, jo, krát n. Tak máme tohle by. Tyjo, to já... Mně se hrozně líbí, že to tam dávají, jo. Protože, hele, teď jsem nedávno dával svým dětskám nějakou jako písemku z kružnic nebo z čeho, jo. A přesně tam něco dosazovali a táhali mi tam takovýhle výrazy, že to mohli odečíst a neodečetli to, jo. Tak jsem rád, že vás to jako, že vás směřují k tomu, abyste si to odečítali. Tak jo. Takže prosím vás, tady si hnedka všiml, já si ještě radši zkontroluji, že jsem dobře upsal zadání. 3n plus 2 minus n krát 3n plus 4 plus 2n minus n krát n. Jo? Dobrý. Tak. Takže 2n minus n je n, jo? Tohle je n krát n, čili tohle to bude n na druhou. Jo? Tak. Já jsem si nějak vypořádal hnedka, abych na to nezapomněl. Jo? Tak, dobře, jdeme tadyhle. Jak umocníme podle vzorečku, ne? Asi třeba. Jo? Takže to je co? 9n na druhou plus 2ab, 2 krát 3 je 6 krát 2 je 12n plus 4b na druhou, že jo. Tak, minus 3n na druhou a minus n krát 4 je minus 4n a pak tady bylo to plus n na druhou, jo. Tak, takže tady máme co? 9n na druhou, 10n na druhou, minus 3n na druhou, 7n na druhou. 12n minus 4n je, já se to radši budu podškrtávat, co jsem už udělal. 12n minus 4n je plus 8n a plus 4. Jo, takže takhle. Tak, dobrý. Mhm. Paráda. Tak jo. Dneska z toho mám lepší pocit než včera. Přestože na mě skončila nějaká pitomá chřipajzna, tyjo. Tak. Tak mám pocit, že dneska nám to jde zatím líp. Asi jsem se poučil ze včera, že nemám být tak zbrklej. Počkej. Řekl Valášek a podělal další příklad. Tak. Takže jdeme na pětku. 2 plus 0,5 krát x minus 3 rovná se 0,4 krát 1,5x plus 2. 2 plus půl i 0,5 krát x minus 3, 0,4 krát 1,5x plus 2. Dobře. Tak, a jdeme na to. Já než se do toho jako zuřivě pustím, jo, tak si jí chci jako tak trošku jako se na ní podívat, jo. Takže třeba tadyhle vidím, že vznikne půl x, že jo, a tadyhle vznikne 0,4 krát 1,5 bude, to bude 0,6x, půl x a 0,6x, tak to bude, jo, nebodečtou se mi, takže už vím, že tato rovnice tam bude obsahovat x a bude to mít nějaký řešení asi, jo. Takový můj odhad teďko. Tak jo, tak to pojďme roznásobit. Takže 2 plus 0,5x minus 0,5 krát 3 je 1,5, je 0,4 krát 1,5. 4 krát 15 je 60, že jo? Takže tohle bude 0,6. 0,6x. Jo, nebo si můžu říct, hele, půlka z 0,4 je 0,2, tak to k tomu přidám, že jo? Jo. Tak 0,6x plus 2 krát 0,4 je plus 0,8. Tak. Dobře. Odečtu půl x. Odečítám půl x. A dostávám 2 minus 1,5 je 0,5. Se rovná 0,6x minus 0,5x je 0,1x plus 0,8. Odečtu 0,8, mám 0,1x, se rovná 0,5 minus 0,8 je 0,3, ale s mínusem, minus 0,3, a teď to vynásobím 10. Takže 0,1x krát 10 je x, se rovná minus 3. Jo.
Pokud jste si to, viděl jsem lidi, si to násobit těma 10 hnedka rovnou tady na začátku, jo. X se rovná 3. Minus 3, jo? Jo, minus 3, dobrý. Vidím občas lidi si to násobit tady hnedka na začátku, aby se netahli s desetinýma číslama. Úplně v pohodě, úplně klidně. Mohl jsem to už tadyhle, hele. Kdybych to býval tadyhle, v tomhle okamžiku, vynásobil 10, jo, tak se tady netahám s desetinýma číslama a bylo by to podle mě možná ještě jako lepší postup, jo. Mně to nenapadlo, ale tak nevadí. A pokud vás to napadlo, tak good for you. A jdeme na 5-3, ne, na 5-2. 5-2. Tak. 3x 2y minus... Tyjo, už bych tady udělal chybu. 2y minus 1 lomeno 6 rovná se 3y plus 2 lomeno 8 plus 3/4 krát y minus 1. Psal jsem to dobře. Podle, jo, 3y plus 2 lomeno 8 plus 3/4 krát y minus 1 lomeno 6. Jo, super. Dneska tohle je příklad. Hele, přesně ten příklad, který když u něj nebudeme přemýšlet, tak se budeme tam tahat s hrozně velkýma číslama. Jo. Kdyby vaše úvaha byla hnedka zbavím se zlomků a vynásobím to nějakým společným jmenovatelem 6, 8, 4 nebo společným násobkem 6, 8, 4, jo, tak bychom se zbytečně asi pravděpodobně, typuju si, jo, že by nás to zbytečně jako stálo to, že tam budeme mít velký čísla. My to nejdřív pokrátíme. Tahle trojka se dá zkrátit s touhle šestkou. Jo. Tady bohužel nic neskrátím, ale tady se dá zase ještě zkrátit trojka a šestka na dvojku. Jo. Tady samozřejmě zbyde jedna. Že jo. Takže já budu mít co? Já budu mít 2y minus 1 lomeno 2 se rovná 3y plus 2 lomeno 8 plus, a tady mi zbyde 1 krát tohle, to znamená, to je y minus 1 lomeno a dole 4 krát 2, 8. Jo. Tohle je nádherný příklad, který nás učí to, že hele, jo, vyplatí se všímat si, jestli někde třeba nemůžeme něco pokrátit. Jo. Mhm. Tak. Takže dobře. A teď už se chci zbavit těch zlomků, tak to vynásobím 8. Jo? Teď to vynásobím 8, 8 děleno 2 je 4, takže tohle bude násobený 4. 4x 2y minus 1 se rovná, a tady jsem jenom porušej ty zlomky, a jsme hotoví, ne? Takže to je 8y minus 4 rovná se 4y plus 2 minus 1 je plus 1. Tak, odečtu 4y a přičtu 4, takže budu mít 4y se rovná 5, jo, co jsem udělal, udělal jsem to najednou tady, jo. Odečetl jsem 4y a přičetl jsem 4 ke každé straně rovnice, jo. Takže tady mi 4y zmizej, tady tak mám o 4y míň a přičtu 4, 5, dobrý. A vydělíme to 5 a máme, že y se rovná, ne, 5, 4, 4, mám tady 4x y, tak to musím dělit 4, 5/4, jo? Tak, dobře. Takže takhle. Jste pro? 5/4 tam vidím, jo? Super. Jo, čtu tady fajn hezký komentáře, jo? Hele, typicky, to je vlastně první, na co vždycky, když mám nějakou úpravu výrazu nebo nějakou rovnici, jo, tak první, na co koukám, hele, náhodou, čistě, nemohl bych tam někde něco pokrátit, jo. Hrozně často to tak nejde, jo, že musím jít do těch velkých čísel. Tady nám to připravili tak, že to jako jde, jo. Takže to je jako hezký. Ono totiž... Tohle to jsou školní příklady, že jo, který vás jako učej nějaký principy, nějaký základy jako práce s těma rovnicema a s těma výrazama. Jo. Až potom budete počítat věci, které popisují nějakou opravdu jako reálnou situaci,
tak to bude hrozný humus a budou tam desetinný čísla s pěti desetinnýma místama nebo různý zlomky a tak dále, jako ošklivý. Jo. A nebo dokonce ani třeba to nebudete schopný jako vyřešit v ruce a budete to muset zadat počítači, aby vám našel numerický řešení. Jo. Ale vždycky jako dobrý umět základní principy a umět s tím pracovat. Včera mi tam někdo napsal komentář, jako, k čemu je tohle dobrý, tyjo, za celý svůj život jsem to nepoužil. No jo, hrozně to záleží na tom, co budeš dělat, že jo. No, tak. Dobrá, jdeme na šestku. V chatě za polárním kruhem jsou připraveny zásoby masa pro 12členou expedici, přesně na 30 dní, jo. Dobře, to znamená 12člená expedice na 30 dní, jo. Hele, hned si píšu, kdyby každý člověk sežral jeden nějaký balíček denně, tak to znamená, že tady máme 12x 30, to je 360 balíčků, jo. Tak, balíčků a jeden ten balíček je na den, jo. Tak, hnedka si to takhle jako to. Každý člen expedice spotřebuje za den z připravených zásob stejné množství masa. Jo? No, tak to je ono. Tak. Vypočtěte, za kolik dní by 12členná expedice spotřebovala 5/6 připravených zásob. Počkej, tak moment. Byla 12členná a teď je taky 12členná a mají jenom 5/6. No tak za 5/6 času, ne? Jo? Je to tak, ne? Když mám méně jídla, tak mi to bude trvat méně času to se sníst, ne? Takže za 5/6 času. Šestina času je 30 dní. Celkový čas byl 30 dní. Takže teď by to mělo být. Šestina z toho je 5. A 5/6 je 25, jo? Tak já píšu 6/1. 6/1 je 25 dní, jo? Tak. Mohl bych to taky udělat takhle, že jo? Kolik je 5/6? Ze 360 balíčků, no to je 300, že jo. Protože šestina je 60, takže od toho tu šestinu odeberu, tak je to 300, ne? No. Je to tak, že jo. A když dělám 300 děleno 12, protože mám 300 balíčků, mám 5 šestin, že jo, 300 děleno 12, ne? Tak by to mělo být 25, jo. 30 děleno 12 je 2, 24, takže mi zbývá 6, 0, 60 děleno 12 je 5. Jo, dobře, tak mám to dobře. Tak, jsem nechtěl udělat se nějakou jako zbrklou úvahu. No, tak, dobře. Tak, vypočtěte, kolika člená expedice by všechny připravené zásoby masa spotřebovala za 45 dní. No dobře, tak mám 360 balíčků a má mi to vydržet na 45 dní. No tak kolik můžu mít lidí? Maximálně 360 děleno 45, ne? Tak což je... Tak kdyby to bylo děleno 90, tak je to 4, tak když je to děleno 45, tak je to 8. 8 x 45 je 360, jestli se nepletu. 2 x 45 je 90 a krát 4 je 360. Takže 8 člena. 6, 2, 8 člena... Jo, 8členná expedice by všechny připravené zásoby, ano, ano. Tak, dvě expedice společně spotřebovaly všechny připravené zásoby masa. Hele, dneska je to tak příjemný, samý zelený ty, samý zelený, háčky tam mám, to je krásný. Dvě expedice společně spotřebovaly všechny připravené zásoby masa. Chudáci, co budou dělat? První expedice pobývala na chatě 4 dny. A druhá má dvakrát více členů než první a pobývala tam 8 dní. Vypočtěte, kolik členů měla první expedice. Dobře, takže první expedice měla x členů a pobývala tam 4 dny, takže sežrali toho x krát 4. Plus... Ta druhá expedice měla dvakrát víc členů, to znamená, že měla 2x členů a pobývali tam 8 dní, takže toho sežrali 2x krát 8, ne? Jo, je to tak. Tak, a celkově jim to vystačilo, celkově snědli dohromady těch 360 balíčků, že jo? Takže to je co?
To je 4x a 16x je 20x, je 360. Takže x je 360 děleno 2, tak to je kolik? 36 děleno 2 je 18, takže tohle by mohlo být 18, ne? Je to tak? Jo. Takže, a x jsme si dali ten počet členů té první expedice, že jo, jestli se nepletu. Jo? Takže 6 trojka bych dal 18. Vypočtěte, kolik členů měla první expedice, to tam zbývala 4, jo. 18 členů. Jo? Tak. Tak jo, tohle byl docela hezký příklad, ten se mi líbí. Jo? Myslím si, že když bychom neudělali si tady to, že mají 360 balíčků, tak ta první, ta by byla v pohodě, to bychom vyřešili. Ale to, ta dvojka a trojka, ta už by byla taková jako komplikovanější. No. Jo? No, tu dvojku jsme taky mohli dělat trojčlenkou, nepřímou úměrou, že jo? Vypočtěte, jo, ta 6 dvojka. Kolika člená expedice by všechny připravené zásoby masa spotřebovala za 45 dní? 45 dní je 1,5krát víc než 30 dní. To znamená, že musí být 1,5krát méně lidí. Takže 12 děleno 1,5 je 8. Jo, tak se to dalo udělat taky takhle jako úvahu, nepřímá úměra, že jo. A to poslední asi bych si myslím, že tohle je docela dobrý postup, no. Tak jo. Tak. Tohle bylo docela těžký. Jo, to poslední si myslím, že docela... Hele, tohle to je takový trik, který jsem se naučil tenkrát. Byla tam před x lety, asi kdo jste počítali ty předchozí testy, že jo? Tak byla tam nějaká farmářka s nějakýma koněma. A ta si od nějakého zemědělce, nebo od farmáře, nebo od chovatele půjčila nebo koupila nějaký žrádlo a teď ona měla 3 koně a on měl 5 koní a za jak dlouho by to sežrali všechno dohromady a já nevím co, blablabla. Bla, bla. Tak tenkrát jsem si říkal, hele, tyjo, to přece musí dělat nějak jinak než pomocí trojčlenky a poměrů a čeho. A říkal jsem si, no tak, jo, prostě tak když mám 12 lidí na 30 dní, tak mají 360. Tomhle se mu se říká i takzvaný člověkodny. Jo, to se používá i v biznisu, takzvaný mendeje. Jo. Když třeba máte nějaký úkol a máte třeba nějaký, víte, že nějaká práce vyžaduje, já nevím, 20 mendejů, jo, mendej, to znamená člověko den, to znamená, že to třeba 4 lidi udělají za 5 dní, nebo 5 lidí to udělá za 4 dny, 5x4, nebo 2 lidi to udělají za 10 dní, nebo 10 lidí to udělá za 2 dny, jo, tak to je vlastně ten přístup, jako. A tohle má velkou, tohle, co se hodně jako dělá, nebo používá třeba v konzultantské činnosti, jo, kdy máte nebo třeba audity, jo, když děláte audit nějaký, tak víte, že to je nějaký objem práce. Samozřejmě, že neplatí, že když na to nasadíte 100 lidí, tak to bude 100x rychlejší, ale třeba když se má, já nevím, máte probrat milionem papírů, že jo, tak to dvěma lidem bude trvat jako kratší dobu než jednomu člověku a 20 lidem taky pořád ještě to bude. Tak. Sedmička. Jdeme na sedmičku. Ondrovi trvá cesta do práce autobusem 2x déle než rychlíkem. Autobusem dochráne. Osobním vlakem mu trvá cesta do práce o čtvrtinu déle než autobusem. Dobře. Dobu Ondrovi cesty do práce autobusem označíme X. Takže busem mu to trvá X. Dobře. Vyjádřete výrazem s proměnou x, jak dlouho trvá Ondrovi cesta do práce rychlíkem. Ondrovi trvá cesta do práce autobusem 2x déle než rychlíkem. To znamená, rychlík je poloviční, ne? Takže rychlík x lomeno 2, jo? Kdyby tohle bylo 2 hodiny, tak to bude hodina, tak busem je to 2x díl. Je to tak? Autobusem 2x déle než rychlíkem, jo, tak. Osobním vlakem mu trvá do práce o čtvrtinu déle než autobusem. O čtvrtinu déle, čili přičtu, a ptají se mě na to vůbec. Jo, osobním vlakem. Takže osobním vlakem mu to trvá x plus čtvrtinu x, ne? O čtvrtinu déle, jo? Je to tak? O čtvrtinu déle než autobusem, tak. Dobře.
A teďko to tady sečtu, jo, prosím vás. X plus čtvrtina x je 5 čtvrtin x. Jo? Tak. Cesta do práce trvá Ondřejovi rychlíkem o 15 minut méně než osobním vlakem. Vypočtěte, kolik trvá autobusem. Jasně. Že x je autobus, že jo, a teď z těch dvou údajů určíme, uděláme rovnici a spočítáme to. Tak to je hezký. Tak, takže rychlíkem o 15 minut méně než osobním vlakem. Čili rychlík, doba, kterou tráví v rychlíku, je o 15 minut méně než ten vlak, jo? A vlak je tohle, že jo? No, no, tak takhle, ne? Bych to udělal, jo? To je ten, ta doba tím vlakem, když od toho odečtu 15 minut, kdyby to třeba, já jim řekněme, plácnu, jo? Kdyby tohle bylo 60 minut, tak tohle bude 45 minut, že jo? Tak je to o 15 minut méně, jo? Tak co, tak to vynásobíme 4, ne? Ať se s tím tady necrcáme. Takže 2x se rovná 5x minus 60, 3x se rovná 20, teda. Už jsem zase zbrklej, že jo? Tak, odečetl jsem 2x a přičtu ještě, takže minus 2x a přičtu ještě 60, takže 3x je 60, takže x je 20, jo? Vydělili jsme třema. Tak, takže x je prej 20. Tak, pojďme otestovat, jestli nám to funguje. Tohle je 20, tudíž rychlíkem je to polovina, takže 10. Tohle je 5 čtvrtin, takže když k tomu přičtu čtvrtin, tak by to bylo 25, že jo? Minut, jo? Což je o 15 minut víc než tím rychlíkem. Tak dobrý, tak, tak myslím, že takhle je to správně. Tak. Mhm. Může být u té 6 jedničky jedna polovina x? Ano, samozřejmě může. Jo? Jedna polovina krát x, nebo x lomeno dvěma je úplně přesně to samý. Je to úplně jedno. Může to být obojí. 13. Proč 13 není d? To nevím. Andrew Tate. X děleno dvěma. Tak jo. Dobře, máme tady ještě něco, nějaký dotazy k tomu. 50 z 50, gratulace. Ta 6-3 není 18. Počkej, co je 6-3? Jsem udělal chybu u 6-3? A já jsem neříkal, že to bylo 18, ne? Co jsem říkal u 6-3? Šestrojka, jo? Tady někdo píše, že šestrojka není 18. Já si to nepamatuju. Co jsem spočítal u šestrojky? U šestrojky... Tohle je dobře, že jo? Tohle jsme spočítali dobře. Já jsem udělal i zkoušku. U šestrojky tam bylo něco jako, že... První expedice tam pobývala 4 dny, plus druhá expedice má dvakrát víc lidí a pobývala tam 8 dní a dohromady to dávalo 360, ne? Takže to bylo 20x... se rovná 360 a když to vydělím dvěma, tak mám 10x se rovná 180, x je 18. No já myslím, že to bylo 18. Proč by to nebylo 18? První expedice pobývala, má 18 lidí a pobývá tam 4 dny. Druhá expedice má 36 lidí a pobývá tam 8 dní. Tak, co to je? 18 krát 4... je, to je to samý jako 2x36, že jo? Takže to je 10x306, 360, je to dobře, je to dobře. A původně to bylo 12 lidí, 30 dní, jo, je to dobře. Dobře, nemať mě. Tak, dobře. Takže to máme sedmičku hotovou, jo. A jdeme na osmičku, výborně. Dort tvaru rotačního válce leží na kruhovém tácu. Průměr podstavy dortu je větší než výška dortu. Průměr podstavy je větší než výška dortu, ale menší než průměr tácu. Dort jsme rozdělili svislým řezem na dvě stejné poloviny. Tác má tvar okruhu o průměru. Tvar kruhu o průměru D a obsahu pi je 144. Pi, jo. Vypočtěte v centě. Tak dobře, takže jdeme na to. Tak ještě jednou. Takže já tam mám nějaký
tác a na tom tácu je dort. Tohle tady jako není vidět. Tak. Tác má tvar kruhu o průměru D. Takže průměr je D a obsah, takže D táců je nevím kolik, my máme určit průměr, že jo? Tak a obsah kruhu, jasně. Takže obsah táců je 144 pi centimetrů čtverečních. Je to tak? Pamatuju si to dobře. 144 pi centimetrů čtverečních. Dobře. Tak, takže se spočítá obsah. No, obsah je pi r na druhou, ne? Takže tohle je toto pi, takže r na druhou je 144, takže r je 12, že jo? Protože 12 na druhou je 144. A tudíž průměr bude dvakrát poloměr, ne? Takže to bude 24 centimetrů, jo? Takže 8 jednička, 24 centimetrů. Tak. Plocha řezu dortu. Jsem rád, že se mnou souhlasíte, že to mám správně. Plocha řezu dortu má obsah 200 cm čtverečních a tvoří obdélník, který lze rozdělit na dva čtverce. OK. Takže tam oni mi to takhle udělali. To nevím, jestli se mi povede nakreslit. Tak. Plocha řezu má obsah 200 cm. Takže S řezu je 200 cm čtverečních. A tvoří obdélník, který se rozdělit na dva čtverce. Vypočtěte v centimetrech objem celého dortu. OK, dobře. To znamená, že když... je to obdélník, který má 200 cm čtverečních a zde je rozdělit na dva čtverce, tak to znamená, že každý ten čtverec má 100 cm čtverečních. Takže tohle je 10 a tohle je 10, že jo? To musí být 10, jeden ten čtverec bude 10 krát 10, jo? Tak a když je to 10 krát 10, no tak těch 10 to je poloměr toho dortu, že jo? Tak je to poloměr toho dortu a 10 je teda i výška. A my máme určit co? Objem, ne? Je to tak. Vypočtěte v centimetrech objem celého dortu. Dobře. Takže jak se spočítá objem válce? To je válec, že jo? Takže objem válce je S podstavy krát výška. No co je S podstavy? S podstavy to je kruh, že jo? Takže to je PR na druhou. PR na druhou krát teda ta výška. A to R je 10, jo? Tady. Prosím vás, to je jiný R než tohle. Tak R toho dortu já tady napíšu. Jo? Tady. R dortu. Tak. Takže by to mělo být objem dortu. Tak. No, takže to je co? Takže to je 3,14 krát poloměr dortu je 10 na druhou krát výška je 10, že jo? Takže by to mělo být tohle 10 na druhou krát 10, to je 100 krát 10 je 1000 krát 3,14 je 3140 cm krychlových. Máme tam nějakou takovouhle odpověď? Jo, nemáme, protože to není kroužkovačka, ale dal bych, že ten objem toho dortu je 3140 centimetrů krychlových, jestli souhlasíte. Jste pro? Vyšlo ti jaký 340, jo? Výborně, tak jo. No tak paráda. Ty jo, hele, já si musím trošku otřít čelo, protože tady mám horko od světel. A trošku si vyvětrám na chviličku. A ještě do toho piju. Tak. Když takhle mám otevřený okno, slyšíte šum zvenku? Je to slyšet v tom mikráku? Jako? Bere to mikrák, že je šum, nebo ne? Chyba jo, mám. Viktore. Viktore Vojtěchu. Jo, je to slyšet, dobrý, tak já to zavřu. Viktore vejtěl chybu. Já mám chybu, nebo Káťa, která napsala 11, má chybu. Mám to dobře, že jo?
Tak, dobře. Tak jo. Nemáš, nic není slyšet. Dobře, no tak jo. Tak. No tak jo, tak jdeme na devítku, ne? Tak jdeme na devítku. Kde mám tušku? Tadyhle. Hele, geometrie. Tak, doporučení pro úlohy 9 a 10. Rýsujte přímo do záznamového archu. Tak to dělat nebudeme, aniž to žádný nemá. V rovině, nemám. V rovině leží úsečka AB a bod S. Dobře, takže máme úsečku AB, bod S. Ten je někde tak, řekněme tady, jo. Tak, co po nás tějí? Úsečka AB je základna rovnoramenného lichoběžníku. Rovnoramenného lichoběžníku ABCD. Bod S je střed ramene tohoto lichoběžníku, střed ramene AD. Dobře, to znamená, že odsaď mi to půjde takhle a tahle vzdálenost a tahle vzdálenost bude stejná. Čili co dělám? Dělám tady přímku, beru kružítko AS, píchnu sem, tady si udělám kružničku a mám to takhle, jo. To je všechno, ne? Jo. Tak. A bod S, sestrojte vrcholy CD, lichoběžníku a narýsujte. Dobře, no tak teď už je to jednoduchý, ne? Takže lichoběžník má ty strany rovnoběžné, má základnu a tu horní základnu rovnoběžnou, tak tady uděláme rovnoběžku, jo. A potom si vezmu tohleto do kružítka, že jo. Píchnu to sem a udělám takhle nějak jako zase kružničku. A tady dostanu A, B, tohle bude C a tohle bude D. A mělo by to vypadat takhle, jo? Tak. Ukažte. O moc, moc rovnoramený to není. Ale když jsou tyhle dvě kružnice, tahle a tahle stejný, tak by to mělo být rovnoramený, jo? Tak. Tak jo. Tak, příklad číslo 10. Jdeme na desítku. Tohle byl jednoduchý. Tohle oproti tomu včerejšímu je tohle, co teda jako řekl výrazně jednodušší. Tak, v rovině leží body C, Q a kružnice K se středem S, která prochází bodem C. OK, takže mám tady nějakou kružnici, tam má nějaký střed, tadyhle někde bod Q, tadyhle někde mám bod C. Tak, bod C je vrchol trojúhelníku AB. Tak, najděte všechna řešení, to je důležitý. Takže bod C je vrchol trojúhelníku ABC s pravým úhlem při vrcholu C. Trojúhelník, pravý úhel, hned mě napadá ta letovka, OK. Tak, uvidíme, jestli ji využijem. C je trojúhelník při vrcholu C. Na kružnici také leží zbývající vrcholy. Bodem Q prochází jedna jeho strana. Vzpomínáte na moje video, najdete všechna řešení, jedna jeho strana prochází tím bodem Q, jo? Jedna, anebo ta druhá, že jo? Tak, sestrojte vrcholy AB, trojúhelník naoznačte a tak dále. Dobře. Tak jo. Takže bodem Q prochází jedna jeho strana. A je pravouhlej. Dobře. Takže, jak to musí být? Tak ta jedna jeho strana je buď to ta přepona, nebo ta jedna odvěsna, anebo ta druhá odvěsna, že jo? Tak řekněme, že kdyby to byla ta přepona, jo? Kdyby bod C je vrchol, pravý úhel při vrcholu C, no, jo, tohle je dobrý. Takže, hele, tady já jenom myslím melou myšlenky, jo, tak proto tady vypadám, jak že to, jo. Tak já, když mám pravouhlej trojúhelník, jo, a udělám nad ním táhletovou kružnici, že jo, tak ta přepona toho pravouhlejho trojúhelníku prochází středem a jakoby je to průměr té kružnice, že jo. Jo, takže já si teďkon řeknu, dobře, hele, tak jo, tak co kdyby tím bodem Q procházela za prvý jedna jeho strana a byla to ta přepona. Jo? No. A tohle je bod C, ne? No tak mám hotovej ten trojúhelník, že jo? A1, B1, C1. Jo?
Dobře. Teďko, co kdyby to byla, co kdyby tím bodem Q procházela jiná strana? Jo, nějaká odvěsna. Tak pak tady bude bod. Ale protože to je pravouhlý trojúhelník s pravým úhlem u vrcholu C, tak nutně musí tohleto být jeho táletová kružnice, že jo? Tak, já to udělám ještě trošku jinak, já to udělám jinou barvičkou, abych ty trojúhelníky odlišil, jo? Takže by to mělo, takže tím bodem Q bude procházet nějaká odvěsná. No ale to nic nemění na tom, že to pořád má mít přeponu, která prochází, která je průměr toho trojúhelníku, tak aby to byl pravý úhel tady, že jo? Jo? Tak. No. Tak. Může tam být ještě nějak to jinak? Asi už ne, co? Buď to tím prochází ta přepona, anebo tím prochází jedna odvěsna. A ta druhá odvěsna tím nemůže jako procházet, že jo? To je prostě to odvěsna. Jo? Hm. Můžeme tady mít ještě nějaký třetí? Můžeme. Hele, takhle ještě. Můžeme. Kdyby tohle byla přepona, ne? Takhle. Ne. To nemůže, protože v pravý úhel je u vrcholu C. Takže takhle to být nemůže. Špatně. To by nebyl... Jo. Jo, kdyby to bylo takhle, tak by byl pravý úhel tadyhle u tohohle vrcholu. Ale my máme mít pravý úhel u vrcholu C. Takže já bych řekl, že takhle je to hotový. Jste pro? Jste pro? Jo, dvě řešení. Jo, dvě řešení, jsem měla dva body. Dvě řešení, tak jo, super. Ano, výborně, tak jo. Tak skvělý. Tak jdeme na jedenáctku. Tak, takže dobře, takže úloha číslo 11, přátelé, moji milí. Tak, obdélník se stranou délky 8 a 3 se skládá ze 4 shodných trojúhelníků, viz obrázek. Obdélník... Ze 4. Přemístěním vznikl kosočtverec. Dobře. Rozhodněte o každém z následujících tvrzení, zda je pravdivé. Obsah kosočtverce je větší než obsah kosodelníku, teda obdelníku. No tak to není, ne? Když to přeurovnáme, tak to furt bude stejný, ne? Jsou to furt stejný kusy. Tak, takže jak to bylo? Takhle a takhle. A teď my z toho uděláme takhle nějaký. A ten... Tak, dobře. Tak určitě jedna jedna. Obsah kosočtverce je větší než obsah obdélníku. To je blbost, že jo? Tak, jedna, jedenáct, jedna, ne. Tak, strana kosočtverce měří 5 cm. Dobře. Hm, to mám vlastně jako blbě nakreslený, že jo? A mám, abych tohle to měl mít trošku... jako placatější. Tak. No. Dobře, každopádně, tadyhle je ten pravý úhel, že jo? A tohle je 8, čili tohle je 4 a tohle je 3. A tohle je 3, takže tohle je 5, ne? To je Pythagorovka. A tadleta přepona je tadleta přepona, je to tak? Jo? Takže tohle to budou ty 4 a tohle budou ty 3 a tudíž tohle je 5. Takže já bych řekl, že jo, 11, 2, ano. Ano. Výška kosočtverce měří 4,8. Výška kosočtverce měří 4,8. Tak jak to spočítáme? Spočítáme přes obsah, ne? Kolik je obsah toho obdélníka? Obsah toho obdélníka je... 8 x 3, 24, že jo? To je obsah. 24 cm čtverečních. A jak se spočítá obsah kosočtverce? No, buď to úhlopříčka krát úhlopříčka děleno dvěma, že jo? A nebo strana krát výška. A oni se ptají na výšku, tak to použijeme, ne? Takže těch 24 je strana 5 krát výška.
Takže to je 24 děleno 5, takže výška bude 24 děleno 5 je výška. Takže to je 24 děleno 5, no to je 4,8, ne? 24 děleno 5 je 20, výborně. Pětka se vyjde 24 kolikrát? 4x, zbydou 4, 0, 8, 4,8. Jo, takže je to tak, 11, 3, ano, výška skutečně je 4,8 cm. Jo, přes obsah to vzít. Napadá mě, jestli by to šlo spočítat nějak jinak, ale moc mě jako přemýšlím, jo, jestli je, no ta výška tadyhle prostě takhle nějak, no to se mi nechce, že jo. Z toho obsahu to bude asi nejjednodušší to spočítat. Jo? Souhlasíte? Tak jo. Tak jo, dobře. Takže 12. Hele, to vypadá dost podobně jako včera, tam něco takového bylo taky. Tak. Takže výchozí text a obrázek k úloze 12. Jašišmarja, že mám nějaký dvě rovnoběžky. Tady je takhle trojúhelník. C A B. Tady je S-ko, tady je takhle, jo. Tohle je Fi. Tohle je Omega. Jak oni na vás takovýhle tady složitý písmenka berou, jo. Tak. Jaký je součet Fi plus Omega v rovně leží rovnoramený trojúhelník, ale hele, to je extra important, jo. Se základnou AB. Bod S je střed základny AB a procházím rovnoběžka s přímkou AC. Dobře, takže tady máme základnu. Je to rovnoramený, to znamená, že tady je pravý úhel, že jo. Tohle jsou ty ramena. Ano, základna AB. Že tohle je výška, zároveň je to těžnice, zároveň je to osa tohohle z toho úhlu a zároveň tady je pravý úhel. To je důležitý. Tak. A chceme Fi plus Omega, jo. Fi plus Omega. Dobře. No tak jo. No. Dobře, tak když Omega je tady, tak je i tady, ne? Tohle je taky Omega. Je to tak? Tenhle ten úhel. Takže když zjistím, kolik je tenhle úhel, tak do 180 můžu dopočítat tu Fi a Omega, ne? A tohle je 80 a tady je pravý úhel a tadyhle v tom trojúhelníku CSB, teda znám 80, 90, tak tohle musí být 10 stupňů, ne? Je to tak? A 10 a Omega a Fi mi dohromady dává 180, takže Omega plus Fi musí být 170 stupňů. Máme tam něco takového na výběr. Máme 12Ečko. 12Ečko. To byl hezký příklad. Souhlasíte se mnou? 155 někdo píše. 170 podle mě. Jo. Tyjo, to je hrozně hezký příklad. Protože to je hrozně hezký příklad. Protože on nám jakoby on se tváří jakože hej, spočítej kolik je Omega a pak hej, spočítej kolik je Fi. A pak to sečti, jo. Ale vlastně se to dá vyřešit tady poměrně jednoduše tak. A to mě zajímalo, jestli se to dá tímhle způsobem vyřešit. Jestli se dá spočítat ty úhly jako zvlášť samostatně, jestli by se dali spočítat. Jo. Ani nevím. Jo. A přitom to jde spočítat takhle jednoduše. Tak dalo by se to Fi a Omega spočítat každý zvlášť? Nebo se dá určit jenom ten součet? No, těžko říct, že jo. Tak, ať vás moc nezdržuju, tak to radši nechám, tuhle myšlenku, ale... Tak. Tak jo. Tak jdeme dál. Jdeme dál. Když tak potom po skončení, až budeme mít hotovo, tak se k tomu můžeme vrátit, jestli se to dá...
Jak já si toto určím, jestli se to dá určit? Když si s tím budu hejbat trošku, tak jak se to bude měnit? No, no, jo. Tak a jsem jako přesvědčený o tom, že to určit nejde. Že opravdu se dá určit jenom součet těch úhlů. Protože kdybych si... Představte si, že vezmete, že tuhle tu dáte blíž a tohle dáte sem. Jo? A tady zachováte těch 80 stupňů. Tak se vám... A my jediný údaj, který máme, je, že je to 80 stupňů, že tohle je kolmice. A já můžu měnit tyhle ty úhly, teda tenhle a tehle, já je můžu měnit, aniž bych měnil to zadání. Takže to znamená, že to nejde, myslím, že to omega a fi nejde určit každý samostatně. Tak, dobře. Tak, jdeme dál. Už se blížíme do finále, skoro ještě ne. Tak, výchozí text a obrázek k úloze 13. Trojboký hranol je položen na jedné boční stěně. Aha. Po celou hranolu tvoří rovnoramenný trojúhelník, který má základnu délky 24 a obsah 60. Takže, počkat, já si to začnu rovnou to. Takže, takhle, taková jako stříčka je to. Tak. Takže tohle je 24. A obsah je 60. Základnu a obsah je 60, takže hnedka si řeknu, že 24, že ten obsah je 60, obsah toho trojúhelníka a to znamená, kolik bude výška. Ten obsah je základna krát výška děleno dvěma, že jo? Takže 24 krát výška děleno dvěma je 60, takže 24 krát výška je 120, takže výška je 120 děleno 24, což je kolik? 5? Nebo kolik? Jo, je to tak? Snad jo, 5. Takže výška je 5. Jo. Tak, velikost výšky na základnu toho trojúhelníku je stejná jako délka nejkratší strany hranolu. Nejkratší. Podstavu tvoří rovnoramenný trojúhelník, který má základnu délky 24. To už jsme to. Velikost výšky na základnu. Tohoto trojúhelníka, to znamená, to je to naše Včko, to je těch 5, je stejná jako délka nejkratší strany hranolu. Jo, oni nám to tady značí v tom obrázku, takže tadyhle je taky to Včko, takže tohle je taky 5. Aha, tohle je taky 5. Já jsem právě jako nevěděl, jak mám poznat, jestli náhodou tohle není kratší, jo. Tak dobrý, tak tím pádem je to jasný. A máme určit objem, jo. No tak jak je objem? Podstava krávíčka, ne? What? No tak podstava má 60, ne? Takže objem je S podstavy krát výška. Takže to je, podstava už víme, že má 60, krát výška má 5, tak je to 300. Takže objem je 300. Centimetrů čtverečních. Je to v centimetrech, že jo? Máme tam něco takového na výběr. Máme 13C. Souhlas? Jo, super. Tak jo. Tak. Dobře. Tak jo. Tak jdeme na 14. Jo, mimochodem dětská, kdyby náhodou, jo, jste zjistili, že... Kdybyste náhodou zjistili, že... Doufám, že teda dneska se vám to povedlo líp, než... Víte co, to je vlastně hrozně zajímavý. I když se vám to dneska povedlo líp, tak to vlastně... Tak je otázka, jestli to něco jako moc znamená, protože v ostatním se to pravděpodobně taky povedlo líp, jo. No, kdybyste náhodou zjistili, že máte... Že jste se nedostali tam, kam jste chtěli, jo, tak neběžte hlavu, spousta škol bude vypisovat druhý kola, jo, druhý kola přijímacího řízení, kde už neděláte cermatý testy, ale děláte si třeba, buď to si vás vezmou jenom na základě vašich výsledků, anebo si uděláte jenom zkoušky na tu speciální, na tu specifickou školu, jo. My to třeba takhle, jak budeme dělat. Tak. Dobře.
Košíkář prodal během prvních dvou dnů, jdeme na 14, kůlha číslo 14, během prvních dvou dnů velikonočních trhů všechny upletené pomlásky. Tak to není košíkář, to je pomláskář, ne? První dal, tak, prvních dvou dnů. První den prodal pětinu všech upletených a druhý den prodal o 180 pomlázek víc než ne. Kolik pomlázek prodal košíkář první den? Mhm. Dobře, takže první den, druhý den, jo. Tak, celkem měl x pomlázek, ne, uděláme to takhle. X pomlázek měl. První den prodal pětinu všech upletených pomlázek, takže x lomeno pěti. A druhý den o 180 víc, ne, tak to je x lomeno pěti plus 180, jo. No a celkově prodal všechno, že jo, takže x lomeno pěti plus, to je to, co prodal první den, plus to, co prodal druhý den, musí být to, co měl upleteno, a to je x, ne? Je to tak? Tak. No, takže co? Budeme to násobit pěti? Asi jo, co? Vynásobíme to pěti, dostaneme x plus 5 krát 180 je 900, se rovná 5x. Je 5 krát 180 900? Je, ne. 500 a 5 krát 80 je 400, takže 900. Dobrý. Tak, odečtu 2x, takže mám, že 3x je 900, takže x je 300. Takže měl 300 pomlázek, jo? První den, tudíž prodal 60 a druhý den prodal o 180 víc, čili 60 a 180 je 240, což dohromady dává 300, takže to máme správně. Takže první den prodal 60, první, kolik pomlázek prodal košář? První den 60 pomlázek, jo? Takže 14 Ačko 60 pomlázek. Tak. No dobře. Mám dotaz. Když jsem obtahoval geometrii, tak pak propisovací tuškou a obtáhl jsem to víckrát, ale po každý mi to trošku ujelo. Počítá se to jako chyba. Hele, nevím, jo. Já jsem četl nějaký jako didaktický pokyny, takový nebo metodický pokyny, jo. A že jako když máš myšlenku správně, ale je to narýsovaný, jako mají tam něco jako nepřesné rýsování, jo. A teď tím se nemyslí to, že ti to ujede o setinu milimetru, ale že prostě ti to ujede třeba o 2 milimetry, jo. Takže to jsou jako body dolů, jo. Prostě ta geometrie, to rýsování, když to je humpolácký, tak je to, tak se tam strhávají body. Ale jako jestli se budou strhávat body za to, že ti to ujelo při tom obtahování, těžko říct. Hrozně záleží na tom, oni to skenujou a pak to jako, když to naskenujou, tak to pak posílají, že jo, někam, na Cermat asi, tam se to opravuje. A hrozně záleží na tom, co se jim tam ukáže, co se jim naskenuje, protože ona se jim naskenuje, někdy to, proč se to obtahuje, protože to, co je narýsovaný tuškou, tak se nemusí na tom skenu ukázat, jo, může a nemusí, a taky z bezpečnostních důvodů, aby vám to třeba někdo nevygumoval, jo, záleží na tom, co se k ním dostane. Jestli ta tuška pod tím bude vidět, tak třeba 300C. Ne. Tak, dobře. Tak jdeme na 15. Tak. Přiřaďte ke každé úloze odpovídající výsledek A až F. Jo, mimochodem, přátelé, dneska, když to nemrvím na každém rohu, ne, tak si vlastně můžu udělat reklamu na svoje kurzy. Včera mi to bylo úplně blbý, protože jsem si říkal, tyjo, kdo by si chtěl pořídit moje kurzy. Ale pokud vás třeba přijímačky ještě čekají, budete se na tohle dívat před přijímačka, tak si můžete koupit moje kurzy přijímačkám. Jsou pod popisku pod videem. A pokud vás čeká střední škola, tak se mrkněte, mám i věci pro střední školu, přípravu k maturitě a tak, jo? Tak, 15.
Letos... Tak jdeme počítat. Letos má skautský oddíl 60 členů, což je o 20 členů více než loni. A o kolik procent má letos skautský oddíl více členů než loni? Letos mají 60, což je o 20 víc než loni. Takže loni měl 40 a šli jsme na 60, jo? Tak to je 50% nárůst, ne? Ze 40 na 60. O kolik procent má letos víc než loni, jo? Než loni, musím to vztahovat k tomu loni. Loni měl 40, loni měl 40, teď máme 60. To je plus, to je nárůst 50%, jo? Plus 50%. To znamená 15 jednička, 50%, d. 50%, jo? Tak, během výletu Jakub utratil 3/5 kapesného. 3/4 z této utracené částky použil na nákup turistické známky. To je vtipný. Moje dcera, když jede na vejlet, tak utratí většinou za zmrzlinu a za nějaký přívěšky, jakýhle věci. Tady Jakub utrácí za turistickou známku. Během výletu Jakub utratil 3/5 kapesného. 3/4 z této utracené částky použil. Takže on měl x, jo. Kolik procent z kapesného utratil? 3/5 utratil. X krát 3/5. A z toho 3/4 z této utracené použil k nákupu turistické známky. Takže 3 krát 3/4. Tak to je 9/20 krát x. A 9/20, to je 4,5, ne, to je 4,5 x, čili to je 0,45 x, čili to je 45%, jo? 15, dvojka, 45% c. Tak. Dobře. Na třídenním festivalu se první a druhý den prodala stejný počet vstupenek. Třetí den se prodalo o třetinu více než druhý den. Tak. První, druhý, třetí den se o třetinu víc než druhý. Kolik procent všech vstupenek prodaných během festivalu se prodalo třetí den? Takže tady se prodalo, nejdřív se prodalo, první den se prodalo. První den x, druhý den x. A třetí den o třetinu víc než druhý den. Takže třetí den x plus třetina x, jo? Či to jsou 4/3 x. Jo. Kolik procent všech vstupenek prodaných během festivalu se prodalo třetí den? No tak. Kolik jsou 4/3 z x z 3 z tohohle, tohohle a tohohle? Tak. No když ty ví, kolik je to procent, ne? Tak tu část, to znamená, to jsou ty 4/3 x, vydělím tím celkem, ne? Takže to jsou x, x a 4/3 x. Tak to je kolik? To jsou 3/3, 6/3, 10/3 x. 10/3 x. Xy se mi pokrátí, samozřejmě trojky se mi pokrátí. A jsou to 4/10, což jsou 2/5, anebo 4/10, takže to je 40%, ne? Takže 15, trojka, 40%. A je to odpověď B. Výborně. Souhlasíte se mnou, děti mé? 13, 3, B má někdo? Má. Ano, super, tak to mám radost. Tak. Hojda. A jdeme na 16. Výborně, jdeme na 16. To je naše poslední závěrečná, úžasná 16. A tím budeme hotoví. Tak. Tak jo. Já si to chvilku přečtu, dejte mi čas. Vybarvováním některých prázdných polí čtvercové sítě postupně vytváříme obrazce. Prvním obrazcem je jedno světle vybarvené. Pak kolem toho uděláme takhle 4.
A pak další, a pak další, jasně. OK. Druhý obrazec jsme vytvořili z prvního obrazce vyvolením 4 dalších tmavou barvou. Třetí obrazec má celkem 13 polí, jasně, 9 a 4. Aha, aha, a druhého jsme vybrali 8 polí další světlou barvou, dobře, tak jo. Tak, už vím, jak to roste. Tak, takže já si to tady zkusím rozkreslit. Takže já mám, já to budu kreslit bílou, že já mám tohle a potom další je tohle a k tomu takhle černý, že jo, vyšrafovaný. Jo. Dobře. A pak mám takhle. Tohle jsou tmavý, jo. Dělám to dobře, že jo? Jo, dobře. A tady budu mít světlej. Dobře. Tak, já vám řeknu, na čím už přemýšlím, jo. Tak, přemýšlím nad tím, že když N je 1, N je 2 a N je 3. Takže tadyhle mám... Tyjo, teďkonc, já si to možná vybarvím ještě oranžově, aby to bylo vidět. Jako ty, to jsou ty světlí. Ty světlí budou vybarvený oranžově. Jo? Ať to je vidět. Jo. Tak. Tak. Jo, tak ta idea je taková, že jo, že jedna na druhou je jedna, tři na druhou je devět, čili jo, třikrát tři, že jo, že tam budu mít jako, že když je to třetí, tak je to třikrát tři a tudíž tam mám tři, třikrát tři, devět těch n na druhou světlých je n na druhou, jo, když je to n-ko liché, jo, když n je liché, tak světlých bude n na druhou. Že jo. Když n je sudé, tak světlých bude n minus 1 na druhou. 2 minus 1 na druhou, jo. A když, tak máme tohle. A když n je liché, takhle, když n je sudé, tak máme n na druhou, hele, 2 na druhou. Tmavých bude... N na druhou a tady jich bude N minus 1 na druhou. Že jestli se nepletu, tak potom na dalším bychom přidali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, jo, bylo by to 4x4 černých, že jo. Jo. Takže by to bylo, když by N bylo 4, tak bychom měli, tmavých bychom měli N na druhou. A já to udělám takhle. A tohle budou světlý a tohle budou tmavý. Jo, tak. Dobře. Tak na co se nás ptají? Teď jsem si jenom jako ujasnil, cože se to tam vlastně jako děje. Jo? Vybarvením kolika dalších polí jsme z 8. obrazce vytvořili 9. obrazec? Jo, tak ještě teďko kolik přidáváme? Dobře. Takže z 8. na 9. jo? Takže osmej je sudej, to znamená osmej bude mít na obvodu černý, že jo. A my jsme z něj udělali devátej, to znamená ten bude mít na obvodu ty hlecty, že jo. To znamená, a kolik jsme přidali, jo, vybarvením kolika dalších polí jsme přidali. To znamená, co my jsme přidali? My jsme přidali tyhle cty na obvodu, že jo. Je to tak. Kolik jich tady bylo? Kolik bylo tady těch světlejch? No, když N je sudé, 8, tak světlejch bylo 7 na druhou, čili bylo 49, jo? Čili jsme měli u 7. obrazce z 8. na 9. Z 8. na 9. 8. na 9. Z 8. obrazce na 9. obrazec. Tak
Když n je sudý, tak máme kolik světlejch? N minus 1. Na druhou, že jo? Takže jsme měli 49 světlých. A když n je le, když n je liché, tak kolik máme? Kolik je máme těch světlejch? N na druhou. Takže 9 na druhou je 81 světlých. Kolik jsme museli přidat? Museli jsme přidat 50, to by bylo 31, 32, jestli se nepletu, 32. Takže jsme přidali 16, 1, 32. Jo. 16, 1, 32. Jste pro? Souhlasíte? Jste se mnou? Jste pro? Jo? Dal 31, jo? Hele, ty jo, 31, nevím, čeče. Podle mě by jich mělo být sudej počet, tři, nebo minimálně co dělitelného 4, nebo tak něco, jako. To jako 4 strany, že jo? Přidáváš, jo? Tak, dobře. O kolik se liší počet tmavých a světlých polí v 10. obrazci? No, tak to je krásný, je. Tak když n je 10, když n je 10, tak to je sudé. N je 10. Tak když n mám 10, tak to je sudé. Tak světlých je. Světlých je. N minus 1 na druhou. To má 9 na druhou. A tmavých je n na druhou. 10 na druhou. Čili to je 81 a to je 100. Tak se to liší o 19. Liché, jo? No to dobře, ne? O 19. Tak já bych napsal 16 dvojka. 16 dvojka, 19. O 19. Jste pro? Jo, super. Super, super. Tak. Kolik světelných polí, jo, světlých polí, může mít obrazec, který má 400 tmavých polí? Takže když má 400 tmavých polí, tak to znamená, že n-ko bude 20, protože tmavých polí je n na druhou. A nebo ještě, jo, takhle, ha. Ještě by to, kolik světlých, najdete všechna řešení. Aha, dobře. Takže, to znamená, že má 20, jasně. Takže když mám 400 tmavých, jasně, už to vidím. Takže když mám 400 tmavých, tak to znamená, že těhle těch 400 je buď to n na druhou, pokud by n-ko bylo sudý, tak je to n na druhou, že jo. A pak n-ko je 20, a když je n-ko 20, tak má kolik světlých polí? 19 n minus 1, 19 na druhou, že jo. Tak potom má 19 na druhou světlých polí. Jo, a to je 361 nebo něco takovýho. Kolik je 19 na 19? 1, 8... Ježišmarja, nebudu počítat. 9x 9 je 81. 9 a 8 je 17. A tady je 19. 1, 6, 3. Dobrý, 361. Takže pak bychom měli 361. Takže buď to můžeme mít. Takže když by n-ko bylo 20, tak máme n na druhou, to znamená 400 tmavých, a n minus 1 na druhou, to znamená 19 na druhou, čili 361 světlých. Jo? Dobře, ale co kdybychom neměli, co kdyby to těch 400 nebylo n na druhou, ale bylo to n minus 1 na druhou, měli bychom lichý počet to n-ko. Takže to by bylo 21 na druhou, že jo? Kdyby to bylo n minus 1 na druhou, tak to znamená, že n minus 1 je 20. To znamená, že n-ko by bylo 21, že jo? Je to tak? A když n-ko je 21, to znamená, n-ko je liché, tak máme 21 na druhou světlých. Tak kolik je 21 x 21? 1, 21 a 2x 1 je 2 a 4, 441, jo? Je to možný? 20x21
400, jo, je to dobrý, 441. Takže nebo může být to Enko 21, pak máme pořád 400 tmavých, ale 441 světlých. Jo, no vydá. Jste pro? Jo, super. Tyjo, tohle bylo docela jako nepříjemný, podle mě. Tohle bylo docela nepříjemný. Jako je to hezký, je to vlastně hrozně hezký. Jo. V okamžiku, kdy si uvědomíte, že vlastně počet těch černých, a, nebo těch tmavých a těch světlých se dá napsat jako n na druhou, nebo n minus 1 na druhou, jo, kde n-ko je pořadový číslo toho obrazce, a že se to teda musí rozdělit na sudej a lichej počet, že jo. Tak už pak to jako jde dopočítat, no. Ale není to podle... Tohle vůbec podle mě nebyla jednoduchá úloha. Jo, ale pokud jste ji jako neudělali, jak se vůbec s tím netrapte, to by řeší pár lidí, jako to, tyhle úlohy většinou mají úspěšně, že jako kompletně to vyřeší jako jednotky procent lidí, jo. Takže to, že jste ji, řeknu takhle, kdybyste ji udělali, tak to výrazně zvyšuje vaše šance, to, že jste ji neudělali, tak to zase až tak moc ty šance nesnižuje, protože neudělal skoro nikdo, jo, tak bych to řekl. No tak jo, děcka, máme hotovo. Řekl bych si až na tuhle poslední úlohu, že to bylo vlastně dneska asi trošku jednodušší. Ty procenta byly jednodušší, geometrie byla jednodušší. Ta letovka tam byla taková trošku triky, že jo. A tak. No tak jo, super. Kdo jste to se mnou vydrželi až sem, tak vám moc krát děkuju. Pokud se na tohle video díváte a teprve vás přijímačky čekají, tak věřte, že pod videem je odkaz na moje kurzy a uvidíme se zase někdy příště. Mějte se krásně. Ještě si tady přečtu. Dneska bez chyby, pane Valášku. No jo. Hele, já jsem si říkal, tak snad dneska budu mít lepší formu, jako jo, protože já jsem na včerejšek moc nespal. No dobrý, tak jo, tak jsem se ráno probudil prostě jako s horečkou a chřipkou a to a říkám, tyjo, já jsem zvědavý, jestli se sem vůbec dokopu. Celý dopoledne jsem spal a zaspal jsem, vyběhl jsem na stream, tyjo, a ještě navíc pak nefungoval ten restream, tak jsem z toho byl úplně hotový. A dobrý dneska, tak mám z toho radost, že? Takže tak. Dobrá, děcka moje milé, mějte se krásně, držím vám moc palce, ať se dostanete tam, kam potřebujete. Vězte, že když se nedostanete tam, kam potřebujete, neházejte flintu do žita, spousta škol bude odebírat druhý kola. Jo? Je možný, že hold prostě budete muset trošku cestovat, nedá se nic dělat, jo? Takový je život, ale prostě... Včera jsem slyšel v rádiu zajímavou věc, a co to říkali, jo, že celkově v České republice kapacita střední školy je dostatečná, jo, ale že samozřejmě lokálně můžou vznikat jako nedostatky a jinde zase jako přebytky, jo, těch míst, no. Tak samozřejmě to je jako blbý, že jo, ideální by bylo, kdyby se každý dostal tam, kam chce, no jo, no, ale až se to bohužel není ideální. Takže držím palce, kdybyste náhodou se nedostali, tak neházíte flintu do žita. Přihlašte se na druhý kolo, na nějakou školu. Náš IT Gimpl, první IT gymnázium, my určitě budeme dělat druhý kolo, protože jsme mladá škola a nechceme si nabrat všechny hnedka v prvním kole. Ty, co se mají, jak to říct, nebudou mít dostatečný počet bodů, tak mají smůlu. A víme, že do druhých kol půjde spousta šikovných lidí, spousta z vás, který jste si dali třeba nějakou školu safe, jako kde najednou vznikl nějakou školu, kterou byste si třeba, bych to řekl, že to je vlastně jako jistá volba, jo? Že jste si dali nějakou školu, která bude jistá volba a najednou zjistíte, že tam je obrovská konkurence třeba větší, než na té škole, kam jste původně jako chtěli, kterou jste si nevzali. No, protože to takhle letos udělalo spousta lidí. Takže víme, že v druhém kole bude spousta šikovných lidí, takže pokud to náhodou budete vy, tak přijďte k nám a dostanete nějaký logický testíky a dostanete různý, jako ještě si vás malinko proklepneme a tak. A když projdete, tak vás naučíme IT. Tak jo, mějte se krásně. Čau.
Prosím, budete dělat předmaturitní stream na rozšiřující matematiku? Předmaturitní stream na rozšiřující matiku určitě dělat nebudu, protože to dělá asi 10 lidí, jo, takže to ne, ale nebo ne 10, ale dělá to hrozně málo lidí, ale budu dělat předmaturitní nějaký videa, nebojte. Tak jo, děcka, mějte se krásně, čágo.